Pánové, neskáňte hlavu, vyvarujte se držení zde a zde je úroveň pasu, žádné údery pod pás. Chraňte své zdraví během celého zápasu, hodně štěstí. Všem připravenu na ring volný pro obstranu jako first round. Zájem pohybu nohou a rukem.
Sedni na kolo, pracuj, ne? Sedni na svoje kolo. Sedni na svoje kolo. Thank you.
bitva. Dovolte mi ještě, abych velikosti poděkoval partnerům této akce, firmy Ebrana SRO, nebo Škupeny, Speedu, Rekutech, Cafeteria, Music Sushi, které jsou výborné, Svoboda a partneři. Děkujeme moc krát všem partnerům tohoto večera boxu. A nás čeká závěrečné čtvrté kolo sekundy z ringu. Kauči jsou. Rigolny. A ty pracuj, Kubo, ty pracuj. Začátek, jo? To je poslední. Dámy a pánové,
toto utkání všemi hlasy rozhodčích za všechna kola vítězí závodník z druhu modrého Jakub Pahní. Pro Petra Gyňu bojoval do konce, nezabalil to Petr Gyňa.